To vám práci pracoval. Když vám nic ani rozpěvoval, ale jenom si nějakou písničku zaspíval. A když se začal doprovázet na ten úběh, tak zapadne někoho jiného, protože ho to dokáže nebezpečí. Třeba tam to začal doprovat, nebo no, a ti se nás přišlo, taky chtějí, ani si mluvili pro rozpívání. Mohli by se nás mluvení nějaký signál tomu, že já nezvládám. Může si domluvit jeden s druhým, dám nějaký třeba signál. Ale opravdu odchází, že si dáme někam na pouze a ty nemusíš mít strach, že na tebe více nějaký karabáky. Takže oni postupně je zbavovali i těch nástrojů do rozhodování, no a chtějí to nezbylo nic jiného, než aby učili světý nástroj, který nikdo nemusí. A to prostě takže je to světý. Tak to aby Ya se la grabó. Ya te grabo. Ay, to nejde, ne? Já to taky. Tak jako nemusíte pracovat, že tam nemáte.